přišli, když jsme vám chtěli udělat radost a potěšit vás. A proto my jsme to udělali takovou volnou diskuzí, že se můžete pana Krampola ptát na cokoliv, co vás napadne. Jenže dřív, než nás něco mohlo napadnout, rozjel svou řeč sám pan Krampol. No ne, já bych vám řekl... A tak to jelo až do konce jeho návštěvy. Měl takový zajímavý narozeniny. Mě napsala nějaká paní dopis, kde píše: Vážený pane Jiří Krampole, velice vás obdivuji. A povídám, no to je krásný, mým věku, ještě mě někdo obdivuje. Velice vás obdivuji za to, že ve vašem věku ještě udržíte rovnováhu. Já i když jsem stejný ročník jako vy, tak přepadám. Julie Eš, Domov seniorů, Mladá Boleslav. Asi před 12 lety jsem jel v autě a zaznamenal jsem, že mám sklerózu jak čepici, protože mě volal nějaký můj kamarád, spolužák, s kterým jsem chodil na obecnou školu, na Měšťanku. Prostě známe se od svých, já nevím, 4 let, od dětství prostě. No a povídá, prosím tě, mám pro tebe hezkou roli v dabingu. Já jsem říkal, to je bezvadný. Akorát, prosím tě, já nemám s sebou ten notísek, ten záznamník. Můžu tě zavolat tak za půl hodiny, až přijedu domů, já to zkontroluju. Tak jsem přijel domů, vzal jsem si notísek, vzal jsem si mobil, povídám, zavolám ho zpátky. Koho zavolám zpátky? Já pám, no to není možný, přece nemůžu být takhle blbý. Ježíš, když jsem s ním chodil do školy, známe se od dětství. Má takový ptačí jméno, teď jsme říkali Strnad, Slavík, Orel, všechny ptáky, na který jsem si vzpomněl, jsem jmenoval. Víte, jak se ten spolužák jmenuje? Kučera. No mě se ptali, kdy je nejlepší pořídit si dítě. A já jsem říkal, já myslím, že v mém věku, protože to má jednu výhodu, že nás ta ženská může přebalovat oba dva do toho. Pepík Pousek napsal právě básničku jako na tohleto téma, který se jmenuje Varování. Ponožky mu zašívala, vařila mu žrádílko, pak ho chytla druhá míza, pálilo ho vidílko. Nechal ženu ustaranou, našel mladou sličinku, erotické verše šeptal ve vinárně při vínku. Po půl roce milování s prostopášnou mladicí, dědek tempo nevydržel, padl sražen mrtvicí. Tipy na sklerózu, který vznikly, tak ty nevznikly uměle, ty jsou na základě, to se muselo stát prostě, jo. To není jako možný, že se to vymyslí. Mně se strašně líbí jeden, jak se potkají ty dva kamarádi, ten jeden říká, nazdar člověče, já tě neviděl asi 2 měsíce. On říká, to jsi mě nemohl vidět, protože já byl měsíce v tom, kde jsem to byl. Ježíš, kde jsem to byl? Povídáno, víš, no, pijou tam vodu lidi, takhle, páno, vodu pijou lidi všude, ale myslím z takových těch, no. A pojď sem, nebyl ty jsi nakonec blázník, páno, blázník, no jistě blázník, správně blázník, a v kterých? Je to tadyhle u toho, u čeho, no zatím tadyhle, ježiš, to jsem si vybral, to je ještě větší vůl než já, no zatím tadyhle, já nevím zatím, já tam s tebou nebyl, to já nevím, říká, kde pak kamaráde, takhle to bychom se daleko nedostali, to nemá cenu, hele, jak se jmenuje ta kytka, co má ostny? Kytka, co má ostny. Pane, nemyslíš růže? Pane, jistě růže. Růžo, jak se jmenovali ty lázně? Já jsem jezdil s takovým bezvadným pořadem, jmenovalo se to Z očí do očí,
A to byla, tam byli herci ze Moravy, Slovenska, Čech. Třeba nějaký chlap, docela vypadal docela inteligentně, tak se ho ptal ten kluk, co chodí a ptal se těch respondentů na ulici, kdo byli první lidé na planetě. Ten chlap povídá Eva a Vašek. Za které mužstvo NHL hraje Vladimír Iljič Lenin? To se zamyslel a povídá New York Rangers. No a tyhle ty otázky, co my jsme kladli, tak největší zajímavý je, že největší pecky, co odpovídali ty lidi, byli v Brně na pěší zóně. Tam třeba byla otázka nějaký dvě starší dámy a tam byla otázka, kdo je to eunuch. A ta jedna paní strčila do té kamarádky takhle a to je její manžel. A mysleli jsme, že nikdo nic blbějšího neřekne, řek. Šel kolem takovej Rom, už starší chlap, a povídá, co to tu na krůcáti? Já jsem říkal, je, vy mluvíte slovensky, to byste mohl vědět, jako, jak se jmenoval Jánošík křesným jménem. Jánošík křesným jménem? A pom, ano. Teď to tady dělat nebudu, on dělal asi 4 minuty. Viděl hlavou a pak pohám, Krakonoš. Pak jsme narazili na nějakého chlapa a to bylo opravdu, to bylo neuvěřitelné. On, že by rád odpovídal. A povídám, no tak prosím, tak kdybyste byl tak laskav a řekl nám, co má ve znaku Česká republika. Co má ve znaku co? Co má ve znaku Česká republika? Zvířátka? Různá. Počkejte, jak zvířátka různá? Například antilopa a brablenec. Jak dal brablence, tak to jsme si začali spát, tak nebylo, protože to nešlo vydržet. A druhá otázka byla, kdo zradil Ježíše Krista? Koho pak to? Ježíše Krista, kdo zradil. V Bibli se o tom hodně píše. Agent 007. Řeknu vám, co jsem tam zažil já za strašnou srandu. Tak tam je kult tlustých ženských. Normální ženský prostě by se tam nečapli prostě. To musí být opravdu. Helena Růžičková byla tak akorát. No a oni prostě byli velice družní a furt nám tam jako nosili ty koňáky a furt jako tohleto. Chtěli navázat, no chtěli prostě někoho klofnout a dostat se od tam tať. Jako to, jenže tam opravdu šanci jako neměli. No a my, jak jsme tam seděli, tak jsme se s nima družili a oni přišli za mnou, jestli bych byl tak hodnej, že slyšeli, že v Čekoslovákii, že je prodejna dámského prádla nadměrných velikostí. A já, protože jsem jel za 3 neděle, jsem musel kvůli jinému filmu absolvovat tu hrůzdu, tu cestu z toho nebydáku do Ašchabádu, z Ašchabádu do Moskvy a z Moskvy do Prahy, no prostě příšerný, něco ty spoje, tam bez jídla a prostě Šeremetěvo a jim tam jsem čekal skoro 2 dny, no prostě něco strašlivého. Tak já, jak jsem tam byl prostě v té poušti přihožralej, prostě tak jsem tam nasliboval samozřejmě, co jim všecko koupím, těm ženským. A teď jsem přijel do Prahy a teď jsem si uvědomil, že se tam vracím. A že já nemůžu nepřivést, jako. Co by ty ženský řekli, jako jo. Tak v Praze, na Žižkově, u Barhoně, jestli si pamatujete, tak za komunistů byla prodejna, to byla jediná prodejna, nevím, jestli v celém Československu, ale v Čech, teda v Praze určitě, prodejna dámského prádla nadměrných velikostí. Tak jsem tam přijel, tam byla asi kilometrová fronta takových kyprých děvčat, jako od 120 kilo vejš, jako.
na mě koukali, co tam dělám. Prostě. Přišla na mě řada a teď já jsem se styděl. Prostě, jo. Ty ženský na mě čuměli. A ten prodavač byl, co si přejete, a povám, prosím vás, já půjčil nějaký dámský prádýlko. Povídá velikost. A já povídám, největší. No asi takhle. Takhle. A jestli povídám, můžou být kytičky, a povám, kytičky, můžou být dobrý. Tak prosím vás, můžou být slunečnice, a povám, klidně. Tak vyvlekli dvě takové velikánské krabice. Do toho mi to dali, já jsem to zaplatil. Teď ty ženský tlustý se smály prostě. Já už v té době už jsem byl chlap ve věku, takže jsem, jako abych se červenal na to, už jsem si myslel, že jsem starý. Já rudej pobličej, postura, pan ty kreten, co jsi to tam nakecal, nasliboval. Idiote, teď jsem si nadával a vyvlek jsem to ven. Čekal, honil jsem taxika, abych to odvez prostě. Teď to si nedovedete, jo, a teď jak jsem odcházel, jsem to zaplatil, tak ten vedoucí povídá. Děkujeme, pane, děkujeme za návštěvu, přijďte zas. Já myslím, že slečna bude mít radost. A potom jsme byli v Ostravě, s tímhle pořadem a tam byli nějaký význační soudruzi a bylo tam asi 4000 lidí, strašně, jako prostě to bylo nadirigovaný a tam strašně chlastali prostě, opravdu nepili, ale chlastali doslova. A teď nějaký ten komunista vydal, soudruhu Menšíku, chtěl jsem se tě zeptat, jak se ti hrálo v tom filmu Práče? Jak si hrál s tu živou krávu. Ten menší, který za normálních okolností automaticky vybalil okamžitě, měl perfektní postřeh, nějakou hlášku nebo něco vtipného, najednou jako když zblbnul a nevěděl vůbec, co na to má říct. Jako povídám, no, jak se mi hrálo s živou krávou. No, král. Teď bylo ticho, taková palma najednou, jako ticho. Tak jsme si odykli, to je za náma, ale soudruh se nedal. A co ty, soudruhu Linomazi, ty si tež hrál v životě s nějakou živou krávu? A ten Linomaz stál a povídá, tak já jsem hrál v životě s několika živýma krávama, ale nerad bych je jmenoval, poněvadž bych si to nerad kádrově posral.